Nacházíme se v centru města Prostějova a pouhých 10 minut chůzí odsud máme na prodej podkrovní byt 2+KK. Pojďte se na něj podívat. Podlahová plocha bytu je 55 metrů čtverečných. Obývací pokoj s kuchyňským koutem má necelých 25 metrů čtverečných. Je zde i praktický špajz. Ložnice s vestavnou skříní má 19 metrů čtverečných a navazuje na ní koupelna s vanou a kombinovaným plynovým kotlem.